do rohu modrého. Zástupce Apex Gymu Náchod. 25 let. 194 cm. Po trenéry Pepou Musilem a Davidem Hoškem. Roh modrý. Jakub Opolský. Dites-moi d'où il vient, enfin je saurai où je vais. Maman dit que lorsqu'on cherche bien, on finit toujours par trouver. Elle dit qu'il n'est jamais très loin, qu'il part très souvent travailler. Maman dit travailler c'est bien, bien mieux qu'être mal accompagné. Pas vrai, où est ton papa? Dis-moi où est ton papa? Sans même devoir lui parler, c'est ce qui ne va pas. Ah sacré papa, dis-moi où es-tu caché? Ça doit faire au moins 1000 fois que j'ai compté mes doigts. A máme ho tady, dámy a pánové, za doprovodu nejkrásnějších žen v Lucerně v této chvíli, roh modrý, Jakub Opolský. Où t'es, papa, où t'es, où t'es, où t'es, où papa, où t'es? Tak, v rohu vidíme borce, který jeden z mála, co v Lucerně, myslím, neboxoval na našem gala, ačkoliv už jsme to domluvené měli kdysi, ale myslím, že to nakonec nedopadlo. David Hošek, ale ten si zaslouží váš potlesk, protože je to samozřejmě skvělý zápasník, díky moc. Pojďme dál, roh červený, váha 85 kg, 42 let, 183 cm. Počet amatérských zápasů 604krát výhra KO a 2krát odešel z ringu poražen. Roh červený pod trenérem Robertem Rosenbergem. Ivo Osovský! Možná protože jsem blížencem, jsem křížencem mezi šílencem a rozumným pánem. Nevím, co se stane, jedný mojí půlce je 15, druhý pade. Góla už jsem nedal ani nevím, za chvíli koupím brejle na čtení. Pak vytáhnu skejta v domění, že když skočím holí, tak se něco změní. Zapomenu, že mám koleno chůravý, kyčle bolavý, rameno pravý. Roztančím to na parketu jako mistr světa, rozjedu to na baru a pozvu nejsem sketa. No, i když už to držím low, než na zmizím tmou s dobrou náladou. Pojď sem a zanotuj se mnou. Oh. Ještě zas tak moc nestárnem, jen všechno je o něco těžší. Nevracíme se nad ránem, protože ráno je za co řešit. Takže dámy a pánové, v této chvíli tady máme oba dva borce. U Iva Osovského má oblíbená nástupovka, ještě zas tak moc nestárnem. Uvidíme, jak to bude za několik málo vteřin ringu a na závěr si myslím, že uděláme ten rychlý akt, na kterým se oba borci domluvili a já jsem tak rád, že tomu tak je. Tento duel je vypsaný na 3x3 minuty a celý je s charitativním podtextem. Díky moc. Nyní nás čeká charitativní zápas mezi Ivo Osovským a Jakubem Opolským. Jednak výtěžek jde taky na sanitku splněných přání, což je mimořádně zajímavý projekt pro lidi, kteří si chtějí splnit jedno z těch svých posledních přání. A já s tím mám i nějakou osobní zkušenost. I u nás, jako v mojí civilní práci, jsme měli vlastně jednu z těch pacientek, která chtěla vidět a navštívit naši galerii a vidět tam nějakou výstavní projekt, který jsme měli. A je to hrozně záslužný projekt. Ale pojďme rovnou už k boxu. V červených trenýrkách Kuba Opolský, bývalý MMA fighter, který musel z MMA odejít, protože vlastně ty kopy už mu nedělaly dobře a způsobovaly mu trombózy. A v bílých trenýrkách Ivo Osovský, docela mediálně známý, několikrát vyzval taky Novotného z Reporí. Tak pojďme k zápasu. Kuba si drží na delší distant Osovského a snaží se trefovat. Jde vidět, že Kuba je zkušenější, dobře pracuje tou přední rukou, tady hezký povolení. Rozebírá to přes ty spotky. Ivo je ve dvojáku a drží hezky. Teď jsem chtěl říct, že Kuba má dost často tu svoji pravou ruku hodně dole
u boku, takový ten gunslinger postoj. Tak teď zrovna inkasoval ten levej hák z kontru. Opolský se nikam moc nežene. Pěkný spodek. A teď to tam rozbalil v kombu. Znovu ta dlouhá přední. Jde vidět ta zkušenost od Kuby. Přesně jak si říkal, nikam se nežene. Zavírá ty kombinace často na spodek. Je si dost jistý s těma rukama? Když je to charity fight, tak teda kluci si nic minimálně nedarujou. O tom žádná. Já myslím, že kdo sem vleze, chce vyhrát. Přesně tak. Mělo by to tak být. Tak, opět kombinace delší a zase zavřená přední na spodek. Bylo strčení. Nepočítáno. Musím říct, že Kuba Opolský je taky záchranář a zároveň taky často působí na eventech jako zdravotní dohled. Osovský overhand, ale promáchnutý. Přesně i z toho rohu slyšíme, že má ruce dole. Pěkně zadní hák trefený. Máme tu závěr prvního kola. Ale Ivo teď zrovna nezatlačil, byla to škoda, protože Opolský vypadal chviličku otřeseně. Nevyužil toho. Tak jo, a nás čeká druhý kolo, uvidíme, jak do toho kluci nastoupí. Oba dva mají ve svých rozích zkušený trenéry. Ivo Osovský tam má Roberta Rosenberka a Kuba Opolský tam má Davida Hoška, takže zápasníky, kteří mají něco odboxováno od zápaseno, nejen v ringu, ale Kuba Hošek mám pocit i v kleci. David Hošek, pardon. A Kuba Opolský takovým tím klidným stylem rozvážně, nikam se nežene, chce, aby mu vydržela fíza na celý 3 kola. Tlačí si ho k provazu. Tady jsou spíš tlačený, než vyhnutý. Ivo by si měl první připravit nějaký úder a pak tam vlítnout do nějaký kombinace. Takhle na jeden úder toho Kubu netrefí. Vidíme, jak tam natahuje tu hlavu. Vlastně si ho láká Kuba a potom přebírá většinou. No teď dobře, ale trefil a teďka záhlavec. Polský inkasuje a anoncuje. Jeden bod minus, stržený bod. Byl to evidentní úder do zátylku. Že v tom boji se toho může stát, ale je to zakázaný úder, takže za mě v pořádku.
No, teď se Ivo do toho opřel a zkusil využít toho momentu, kdy si oddechnul. Polský si ho načítá, pořád tou přední se ho snaží trefit. Clinch pěkně do zámku. Je zajímavý, že ho Polský vnutil to tempo Osovskému. Víš, že ty to znáš sám, jako že když ti soupeř nutí to klidnější Přesně. tempo a najednou ti to vůbec nevyhovuje. Teď pěkná kombinace. Že ty háky a znovu na spodek, 2 údery. A máme tu první Počítáme. počítání zápasů. Ty spodky tam byly? Byly tam, no. Nasčítali se. Konec? Konec. A možná tam ještě bylo něco, co jsme neviděli, Ne, kontrola. konec. Podle mě mu chtěli sundávat teď ruce. Konec? Stop. Zápas je ukončen, takže PKO vítězí ve druhém kole Jakub Popolský. Zaslouženě asi. Zaslouženě, hezký zápas. Takže tento duel skončil předčasně, ale i tak dojdeme k tomu, že si oba borci zaslouží potlesk, ale to ještě necháme. Poprosím borce do středu ringu. Pojďme klidně v rukavicích, kuci. Pojďme klidně v rukavicích. Ale pojďme si nejdříve vyhlásit vítěze. Vítězem tohoto duelu se, dámy a pánové, stává borec z rohu modrého, Kuba Opolský. Kuba funguje jako záchranář. Kompletní zisk z tohoto zápasu, který nazbíral od svých partnerů, sponzorů, věnuje Sanitce splněných snů, což je úžasný projekt, fantastický projekt. Jsem rád, že tady takovej zápas mohl být. Ivo, který tento zápas sice nezvítězil, tak podle mě je svým způsobem také vítěz. Ivo, poprosím tě, jakmile to půjde, aby si vzal ten černý papír. Poprosím rodiče Hlaváčkovi, zdali jsou někde blízko. Takže pojďme na střed ringu, rodiče Hlaváčkovi. Kubo, pojď taky, protože ty seš toho součástí. Tento šek 42 500 korun je zásluha rohu červeného Iva Opolského. Ivo Osovský, sorry. Ale samozřejmě by k němu nedošlo, kdyby nebylo rohu modrého Iva Opolského. Kuba Opolského. Tak, a už mi to hrozně komplikujete. Aby se někdo jmenoval Ivo Osovský a Kuba Opolský a já měl takovouhle hlavu, tak je to fakt těžký. Kubo, tebe se v rychlosti zeptám. Sanitka splněných snů. Krátkých pár slov. O co je, o co jde, co to je a proč to je? Ahoj, já vás tady všechny zdravím. První co, tak bych chtěl poděkovat tady Matoušovi, že mi dal tu možnost tady boxovat. Další obrovský respekt tady Ivovi, který jako ustál bomby, asi mám zlomený palec. Ale každopádně Sanitka splněných snů je to banda nadšenců, záchranářů, který plnějí sny lidem ve fázi umírání.
vlastně ze svých vlastních prostředků a od prostředků, co jim lidi darujou. Nic za to neinkasujou, neplatí to žádná pojišťovna. Mám někde na Instagramu QR kód, kdo byste chtěl cokoliv přispět, budu rád. Teď aktuálně za ten zápas jsem tam vybral 12 000. Není to moc, ale určitě to někomu pomůže. Děkuju vám moc krát, děkuju Matouši. I těch 12 000 je moc, vy jste skvělí. Já jsem rád, že tahle dvojice je důkazem toho, že box není pouze na to vymlátit si hlavu. Je tady toho důkazem třeba i Robert Rosenberg.